Hello. Podnikli jsme další šílenou jízdu autobusem a přijeli jsme do horského městečka Dalat. Autobusáci používají místo brzdy klaxon, takže jsme rádi, že jsme sem vůbec dojeli. Přesně tak. A teďko jsme se vydali na dobrodružnou cestu městem a jdeme najít něco k jídlu. Peťo, co říkáš na dalatský bánmi? To stejná prasárna jako všude jinde. Původ masa neznámý, nicméně dobrý. Jedeme se podívat na vodopády. Od čeho je Kostlivec? To nikdo neví. Teďka to bude... Stáně. Dorazili jsme k prvnímu vodopádu. Nasedneme tady na dráhu. Jak se to jmenuje? Nevím. Dráha. Horská dráha. Horská dráha. A sedem si to dolů k vodopádu. Přijeli bobovou dráhou k vodopádu. Trošku jsme se rozčílili, protože tam byli samozřejmě nějaký Asiati, kteří si chtěli fotit selfiečka. Takže nás zastavovali a my jsme to chtěli s Peťou rozparádit. No a teď jsme u vodopádu, tak se tady budeme asi procházet. Jsme z toho trošku zklamaný, protože je to tady fakt taková jakoby... Pražská zoo. Zábavný park. Hned po tobě chtěli, aby si vystřelil z luku. Aby se svezl na lanovce. Lanovka a tak. Tak uvidíme. Tady už to není jako na minulých vodopádech, tady je konečně nějaký dobrodružo. Sloní vodopády. Eda! Kde jsme byli trošku zklamaný, jsme si to tady náležitě vykompenzovali. Bomba. Jdeme dál. Dalat by mělo být městečko, který je hodně ovlivněný francouzskou kuchyní. Našli jsme tady jednu takovou pěknou pekárnu. Navštívili jsme Crazy House, je to nějaké místní architektky,
dům plnej bludišť a různých takových divných pokojíčků a tak. Tak to jdeme projít. Restaurace z typu Čecha ve Vietnamu. Je to restaurace, kde si můžeš balit sám svoje takové závitky. A není to vůbec legrace. Koukni na Tomáše. Takový vietnamský coffee shop. Sám si to balíš. Takže už nás dohnal apsťák. Jsme na letišti, jdeme do další destinace ve Vietnamu a museli jsme si dát hranolky.